Dále pan Lukáš, technickou poznámku. No, já mám doplnění k tomu, co se tady říkal o tom, že tady někoho špicluju. Víte, já mám takový problém s tím, že já se celý život zabývám, kromě své normální práce, historií a tam hledám souvislosti a... Takže jsem se dostal k mafiánskému hnízdu na Praze. Vy už jste vykrucený rozhlas. Omyl jste vypnul mikrofon.